informace. Ta cesta k sobě je, ta cesta k sebevědomí je skrze sebeuvědomění. Že si jsem vědoma sebe. Toho, co aktuálně cítím, teď cítím slzy, co mi se venčí prašit. Jdu to udělat. Teď se mi chce křičet. Jdu to udělat. A v tu chvíli to nad vámi přestává mít moc. Rozpouští se to, protože už to nepotlačuje, to už s tím nebojujete. Když s tím boju, tak boj přináší další boj. Já si to dovolím cítit. S nimi chceme tu lásku, ale ta láska, to otevření toho srdce vede skrze to, že si dovolím cítit nejdříve to, co brání té lásce. A to je ten můj strach. Ten mozek už víte tím, že ať děláte, co děláte a usmíváte si u toho, on si myslí, že všechno v pohodě a je šťastný. Takže když se z toho potom stane návyk, tak už ty city nepříjemné z čehokoliv zmizí, protože mozek si, jo, pro mozek je signál ten, že tyhle svaly jsou tak, tak je všechno v pohodě. Takže když budete pořád takhle, tak si mozek myslí, že úplně všechno. A když si přenese ještě do toho cvičení, tak je to opravdu léčivé. Pocit. A proto se potřebujeme zbavit těch strachů, aby jsme se naučili cítit, kudy vede ta cesta. Či je to opravdu o pocitu, to nejde hlavou. Buď mi v tom je dobře, anebo mi v tom dobře není. Nikdy. Proč mi v tom není dobře? No, protože častokrát strach. Mě řečeno na planetě Země dostat se právě k té radosti, protože od té to všechno začíná. Tam je vlastně zdroj všeho. Můj zdroj hojnosti. Pokud někdo řeší téma hojnosti, tak si dejte mezi radostí a hojností rovnítko.